Já jsem rodilej Pražák. Mí rodiče, jeden šel ze západu, maminka šla od Plzně, tatínek od Náchoda a potkali se v Praze. Tady se vzali a tady založili rodinu, ve které já jsem ten nejmladší syn. Narodil jsem se na té nejbohatší čtvrti na Hanspalce, ale naši nebyli tak bohatí, takže když mě bylo půl roku, tak jsme se přestěhovali na opačný konec Prahy do Strašnic. To byla už Praha, ale byla to vlastně vesnice, protože sice tramvaj tam jezdila až do Strašnic, ale v našem domě, naproti našemu domu, už bylo pole. Normální bylo pole a byl tam statek s kravama, s koňma a tak. Takže tam byla tramvaj a vedle toho koňský koblížky. A tam já jsem vlastně prožil celý dětství, mládí a skoro celý život v těch Strašnicích. A tam jsem poprvé měl taky teplou vodu, tekoucí. A poprvé tam jsme měli telefon a ústřední topení. V tom starém bytě nic takového nebylo. A to byl pro mě jako 12 to kluka jako velký zážitek. Pak tatínek koupil ledničku, to byl taky zázrak, a vysavač. Ale s vysavačem se bál přijít domů, protože maminka byla proti všem novotám, říkala, že to je vyhazování peněz. Jo. Takže tatínek, když přines vysavač, tak ho nejdřív nechal u sousedů, aby maminku připravil na to, že koupil zase něco novýho. Jo. A když si koupil sám elektrický holicí strek, tak ho dlouho před maminkou schovával. Protože moje maminka byla z takového malého města a všechny ty moderní vynálezy jako nechtěla, ale jak si na ně zvykla, tak už bez nich nemohla být. To je klasika. Měl jsem jako trošku nevýhodu. Já jsem byl velmi chatrné konstrukce, já jsem byl podvyživený. Trpěl jsem nechutenství, takže jsem měl pořád pod váhou. Navíc jsem musel nosit brýle, takže a maminka se o mě bála, takže nerada mě pouštěla ven. Já jsem spíš ležel v knížkách a nebyl jsem jako moc sportovec a na ty klukovské hry já jsem se bál těch rvaček. Takže jsem ani moc nezlobil. Byl jsem spíš zlobivý v tom, že jsem se špatně učil. Jo, to mě nebavilo. Já celý život žiju v Praze. S výjimkou, když jsem pracoval venku, že jo, tak jsem bydlel po hotelech nebo tak, ale jako hezký je, to, jako, když jsem byl jako kluk v těch Strašnicích, tak mi to nějak nepřišlo. Občas jsem se ulil ze školy, sedl na tramvaj a jel davilet do Prahy. Jako do starého města, procházel jsem celou ulicí na Malostranský náměstí. A to jsem si tam procourával sám, protože můj tatínek byl velký milovník Prahy a kupoval o ní knížky a vyprávěl mě o historii ty Prahy. Takže já jsem byl zvědavý na to, co sám poznat. A tak jsem prošel Hradčany, Letenskou pláň, Promiňte. Tenkrát Masaryk, to bylo pro bolševika prostě slovo kacířský, že jo. Se nesměl být, nepsalo se o něm, nebyl, že jo. Najednou tahle drzost, opovážlivost, jako se objevila velkýma písmenama. Jsem začal chodit do školy ještě za války. Ta moje první obecná byla, jestli znáte Svěráků film Obecná škola, tak do podobných pavilonů jsem já chodil taky. A to byl můj první obecná a to bylo, ještě byl, vedle tabule byl Hitler a Hácha a my jsme se učili německy. A pak válka skončila, že jo, takže pak už do druhé třídy jsem chodil jako normálně. Už jsem zjistil, že jsem žiju v Československu a učil jsem se docela dobře. Až do čtvrtý obecný, protože v pátý obecný najednou zrušili to oddělení chlapci a děvčata a udělali takzvanou koedukaci a najednou ve třídě se objevily holky. A od té doby to šlo se mnou z kopce. Od té doby jsem byl špatný žák. Takže pak jsem chodil ještě do jiné školy, ale potom, když jsem dělal jedenáctětku, to byl gymnázium tenkrát, tak to byla, tenkrát se to jmenovalo jedenáctiletá střední škola Josefa Vissarionoviče Stalina.
A tam jsem začal chodit v roce 1953. Potom, co Chruščov objevil ty zločiny Stalinovi, tak potom ten Stalin zase rychle zmizel a už jsme byli 11. střední škola a tam jsem taky maturoval. A v roce 1955, když jsme chodili do 10. třídy, tak tam je taková, vedle vchodu do školy je veliká stěna bez oken. A na té velké stěně uprostřed, kam se nedalo vonikuť dosáhnout, tak se objevil nápis jednou v noci, jednou z rána se objevil nápis 15. března TGM, jako Tomáš Garrigue Masaryk, a pod tím nápis nezapomeň, protože tím nápisem oni připomněli, že toho 15. března byly 105. narozeniny prezidenta Masaryka. No a tenkrát Masaryk to bylo pro bolševika prostě slovo kacířský, že jo, se nesměl být, nepsalo se o něm, nebyl, že jo, najednou tahle drzost, opovážlivost, jako se objevá velkýma písmenama. A teď nastal, najednou byla škola plná policajtů samozřejmě, tajných i uniformovaných, a všechny nás povídali, kde jsme byli v noci a nenašli nikoho. Pak ten nápis přemazali, ale on prosvítal ještě. Takže museli zavolat zedníky a udělat novou omítku, akorát na ty místa, kde byl ten nápis. Uplynulo pár týdnů nebo měsíců a v červnu, vždycky každý pět roku je u nás takzvaná Spartakiáda byla, jo? Aby se zapomnělo na sokolský slety, tak se dělala, tak to byla povinné cvičení, všichni jsme tam museli jít na ten Strahov cvičit. A tam se na tom samém místě objevilo sled, sled je jako název toho sokolského svátku. Sled, pomlčka, svoboda, Spartakiáda, pomlčka, teror. A to zase na tom místě bylo namalovaný a zase bylo vyšetřování a zase nepřišli na nikoho, kdo to udělal, a až potom po převratu jsem se dozvěděl, že to udělali mít dva spolužáci z gymnázia, kteří byli alpinisti, a ono se to o nich nevědělo. A oni v noci se vyšplhali na střechu, která byla rovna, a z té střechy se spustili a na lanech to tam napsali. To byla jaksi velká odvaha, protože bolševik na tohle neměl pochopení, a vždycky si na ně vzpomenu, když tady vidím kdejakýho blbce čmárat po zdech a nic se mu nestane, jo? A tam stačilo jenom prostě to slovo Masaryk a už hrozilo vězení a všechno. No ale naštěstí se na ně nepřišli. Bohužel ty oba hrdinové se nedožili nových časů, protože jeden jako alpinista se zabil na Tatrách a ten druhý, když přišli Rusové v 68., tak spáchal sebevraždu. V květnu 45 najednou začaly houkat sirény, tam kousek dál je nádraží. Začaly houkat lokomotivy a byl konec války, že jo? Nebo ještě těsně před koncem války. No. A najednou se tam stavěly barikády v naší ulici a potom jsem taky viděl velký a dlouhý průvod německých zajaců, to bylo dost otřesný teda. A takže jsem tam a před námi, jak bylo to pole, tak tam tábořili ruský tankisti. Smrděli tím olejem a ty uniformy byly. A přesně potom v roce 68, sice ne tam, ale taky zase ty jejich tanky stejně smrděly. A byl to takový divný, protože tenkrát jsme je milovali, oni nás osvobodili, věřili jsme tomu, že nás osvobodili, jsme netušili, že prostě, že ukradli zlodějovi a jsou zase sami zloději, jo. Tak to jsme netušili. A potom, když přišli ty podruhý, tak to byl
To byl přesný opak, jo. Už nebyly žádný vítání kytkama, naopak hrozili jsme jim pěstma a oni ty chudáci vojáčkové byli vyděšený, protože si mysleli, že jsou v Paříži. A netušili, proč je tam lidi nechtějí, pak si mysleli, že přišli osvobozovat. Je to tak, že všechno, co se ve velkých státech děje a je tragický, tak u nás je tragikomický. Všechny ty revoluce a zvraty jsou tak jako takový malý a směšný. Jo? Ten převrat v 89. byl vlastně velice radostný, ale taky v podstatě legrační, protože se to nedá srovnávat, když třeba to bouchalo v Polsku nebo v NDR. No a v podstatě tady jsem prožil celý mládí na všech možných hřišťátkách, plácích, vnitroblocích. Všude se v podstatě hrál fotbal, protože tenkrát moc jiný sporty nebyly. Praha měla v ten vliv, že v Praze bylo spousta divadel a dobrých divadel a skvělých herců. Takže já vlastně od svých 14-15 let jsem začal chodit v Praze do divadla. Vždycky jsem večer byl tramvají někam do středu města, věděl jsem, co se kde hraje. Já jsem byl v každém divadle, tak jednou, dvakrát do týdne jsem vždycky byl na nějakém představení. Mě to divadlo strašně lákalo. Jenomže jsem maturoval a po maturitě jsem neudělal zkoušky na divadelní fakultu a tak jsem si řekl, že budu dělat televizi, ta nebude mít takový nároky na ten talent, tak jsem se přihlásil na filmovou a televizní fakultu. No a tady jsem se naučil dělat filmy, takže dělám filmy. A vlastně potom, když jsem přišel na Barandov, tak jsem taky bydlel pořád ve Strašnicích. A tenkrát ještě to šlo, že jsem ze Strašnic na Barandov jezdil na kole. To dneska není možné, to je vyloučené. No a potom jednou jsme měli celkem velký byt, ale jak mám hodně knížek, tak prostě se to tak jako zmenšilo. Přišel ke mně nějaký údržbář nebo nějaký ten instalatér a podíval se kde, a říkal, takhle vy bydlíte? Jako, že si myslel, že já, když dělám ty filmy, že vydělávám peněz tolik, že bych měl bydlet v nějaký rodinný vile nebo snad zámečku nebo v něčem takovým. A já jsem si řekl, aha. A tenkrát totiž nebylo možné sehnat. Já když mě umřel tatínek, tak jsem musel od Barandova dostat potvrzení, že mám nárok na pracovnu. Protože my jsme měli tři pokoje a žili jsme s maminkou jen sami dva. Takže jako tenkrát byly takový podivný zákony, že člověk nemohl mít dva byty, prostě bylo to složitější. A tohle byl jako družstevní dům a ty, co ho koupili hned po převratu, tak neměli peníze, aby se jim spravila střecha. A já jsem si vydělal ve Francii, jsem hrál ve filmu a dělal jsem divadlo v Německu ve Francii, takže už jsem začínal mít peníze, tak od té doby mám tady byt, velký, slušný a bydlím v té nejhezčí čtvrti v Praze, protože tady přes park mám Hradčany, mám Letohrádek, mám tady krásné parky, je tady ticho. Já jsem na FAMU se svým ročníkem nejmladší. Vávra tenkrát, který byl můj učitel, ten chtěl vyzrálý žáky, jo, aby se s nimi dalo mluvit. Nechtěl lidi z gymnázia, ale mě vzal. Myslel si, že asi jsem seštělej nebo že už jsem vyzrálý. Já jsem nebyl. Jo. Já byl skutečně vyděšený kluk od maminky, který jako se červenal. A když mi spolužáci vykládali, kde všude byli v noci a s kým a která byla jaká holka a tak, tak já jsem nevěděl, kam se mám koukat, protože já jsem musel vždycky domů. Já jsem do těch barů a do tohohle nechodil, jo. A byl jsem jako takový jako Benjamínek, ale to bylo zase dobrý, protože mě hodně věcí odpouštěli. Takže ten studentský život, takový ten jako divoký, ten jsem jako moc neprožíval. A styděl jsem se holek. Dobrý den. No, to bylo hrozně. Já jsem cítil strach. Já, no, byl jsem jelito. Dlouho jsem byl hrozný jelito.
Tak, děvenko. A začneme nový život. Ano. Já mám Prahu rád, ale to si člověk uvědomí, když je někde jinde, že jo? Že má takový správný rozměr na dobrý bydlení, že Praha je tak velká, že se v ní člověk může ztratit, jo? A zase ta tak malá, že koho chcete vidět, tak ho vidíte, jo? Není to Paříž a není to nějaký zase malý město, kde se všichni znají. Jo? Ta napůl anonymita je tady skvělá, to je dobré. No ale pak jsem najednou zase dostal ven do ciziny a teď jsem třeba byl ve Stockholmu a tam jsem najednou uviděl, že král bydlí uprostřed města. Na ostrově takhle, nebo francouzský prezident bydlí prostě na ulici. Sice krásný přepichový, ale na ulici. Že jo? Že anglická královna sice bydlí v paláci, ale ten je v rovině s ostatním, je to obklopený parkem, ale a že vlastně ta Praha má úžasný to královský místo tady. Protože já do té doby jsem si myslel, že vždycky ty prezidenti a králové bydlí někde nahoře. A ještě jsem se sešel s tím, a to jsem do té doby jako jsem to čet, nebo říkalo se to, a tak jsem to pochopil na vlastní oči, že ta Praha je nejhezčí město. Snad ještě Benátky jsou hezký. A v Benátkách se mi stalo, během jediného dne mě dva obyvatelé Benátek řekli, že Praha je nejkrásnější město v Evropě. Takže mám štěstí, že tady bydlím a z okna se koukám na Prahu. No jo, tak fotbalová kariéra tady na Bohemce, tak celkem bych řekl, že byla jednoduchá, normální, protože jsem tady vlastně začínal jako 9letý kluk. Vlastně jsem prošel všechny žákovské mužstva, mladší žáky, starší žáky, mladší dorost, starší dorost. Pak jsem zaskakoval částečně i za B mužstvo, který tady na Bohemce hrálo divizi. No a samozřejmě tam jsem poměrně, byl takový začátek té mé kariéry a pak jsem se dostal do kádru Ačka a vlastně v tom Ačku jsem hrál potom celou dobu. Takže suma sumárum, když se čtu ty roky, tak jsem tady vlastně nastoupil od svých 9 let a hrál jsem tady 23 let jako fotbalista. Mojím cílem bylo se dostat samozřejmě hrát první ligu, dostat se do národního mužstva, udělat v podstatě nějaký ten úspěch v Evropě nebo na světě. Což se mi podařilo v roce 73, když jsem poprvé reprezentoval Československo proti v kvalifikačním utkání ve Skotsku. Bohužel to utkání jsme prohráli. No a samozřejmě pak to pokračovalo, takže jsem měl možnost slyšet 59krát československou hymnu. Střelil jsem za národní mužstvo 18 branek, tak si myslím, že na záložníka to zase není až tak špatná vizitka. No v roce 81 jsem vlastně poprvé přestoupil ve svém životě, a to do Rakouska, do Rapidu Vídeň, kde vlastně to, co jsem tady v Bohemce nikdy nezažil, ty úspěchy sportovní, jsem právě v Rapidu za 4,5 roku získal dvakrát rakouský titul, dvakrát nebo třikrát pohár jsme vyhráli a takovým tím největším možná úspěchem bylo, že jsme se dostali do finále evropských pohárů, kdy jsme hráli proti Evertonu, finále vítězů pohárů vítězů. Tak Praha samozřejmě, tak je to pro mě velice, nebo vůbec nejenom pro mě, ale pro mě asi široký pojem. Praha je obrovská, veliká, krásná, nádherná. Já nevím, tak v podstatě já jsem Prahu začal vnímat v momentě, kdy vlastně jsem právě to všechno spojil prostě s fotbalem. Když jsem začal hrát za Bohemku, tak jsme hráli různý soutěže, takže víceméně jako zpočátku já jsem Prahu poznal podle fotbalových hřišť. Jsem přesně věděl, kde jaký hřiště se nachází, kudy se tam člověk dostane. Samozřejmě i tím i získával určité zkušenosti a možnosti poznat ty jiné okresy než Prahu 2, kde jsem tady vyrost.
Takže já jsem tu Prahu měl zmapovanou právě podle těch fotbalových hřišť. Někdo má Prahu zmapovanou podle hospod, tak my jsme to měli podle fotbalových hřišť. Takže já na Prahu osobně nedám dopustit. Do dneška prostě jsem v Praze věrnej, takže Praha je prostě pro mě matka měst. No. No a v podstatě tady jsem prožil celý mládí na všech možných hřišťátkách, plácích, vnitroblocích. Všude se v podstatě hrál fotbal, protože tenkrát moc jiný sporty nebyly. Samozřejmě v zimě se hrál hokej, takže jsme byli takový obojživelníci. No a takže vlastně v každé ulici na každém hřišťátku byla spousta kluků, takže já jsem víceméně, kromě domova samozřejmě, jsem to moje mládí strávil v podstatě na těch hřišťácích. Všude se hrál od rána do večera fotbal, takže si myslím, že i to pro mě byla dobrá škola, že ty hodiny, které já jsem tady prostě strávil na těch hřišťácích, tak potom samozřejmě byly pro mě k dobru, že jsem ten fotbal docela uměl. No tak tady jsme na hřišti, kde jsem strávil víceméně hodně času. Ať už z začátku, když jsme tady cvičili nebo chodili, nebo měli hodiny tělocviku, povinnou jako se školou, normální základní školou. Později potom samozřejmě tady trénovalo Bčko Bohemky a i s Ačkem Bohemky jsem tady trénoval jako fotbal. Dřív tady ta stavba i to hřiště víceméně patřily původně Sokolu samozřejmě, pak to měla ve správce Bohemians. No a proto jsme jako Bohemka využívali, takže tady jsem se na té škváři hodně naběhal, hodně jsme tady nakopali a hodně jsem tady strávil času fotbalovýho. Byly jiné podmínky, nejenom co se týká třeba ty ekonomické stránky, ale samozřejmě co se týká toho vybavení, tréninkových možností a tak dále. Samozřejmě, tak já když jsem začínal jako 9. kluk, tak nás bylo třeba 40 na tréninku a měli jsme jenom jeden jediný míč kožený. Takže všech 40 kluků prostě muselo trénovat, to bylo strašný. Dneska ty děti mají kopačky už dneska mají značkové míče a oblečení tepláky, takže já si ale se na druhou stranu myslím, že ta naše generace si víc vážila takových těch maličkostí, drobností. Já vzpomínám, že jsem byl nejšťastnější v momentě, když jsem třeba dostal poprvé svoje kopačky. Což tenkrát se tady koupit nedalo, sehnat nedalo. Takže já jsem vlastně, když jsem ty kopačky získal, tak už, ale už jako 20-letý, tak jsem vlastně týden s nima spal pod polštářem, prostě se mi nedal z ruky. Jo. Takže to jsou věci, které člověk pak si váží i těch větších úspěchů, který má, si váží daleko víc. Ten míč mě víc učaroval než ty baby, než ty ženský. Kolikrát se mi stalo, že jsem měl rande a více mě na to rande jsem nešel, protože jsem kopal s klukama fotbal a radši jsem hrál fotbal samozřejmě. Takže, ale zase si myslím, že svým způsobem člověk vydržel být, nebo to mládí prostě prožít intenzivně než třeba ostatní. Že? A tak já jako jsem nebyl vyhraněný typ. Samozřejmě získal jsem pak jednu slečnu tady od nás Vinohrad, kousek ode mě, takže jsme se znali, takže vlastně s tou letou slečnou a pak i mojí ženou vlastně žijeme do dneška, takže už je to více jak 40 let, už ani se mi to nechce říkat, jaká je to doba, ale samozřejmě jsme vydrželi, takže prostě pokud mám dobrý zázemí doma, pokud se můžu spolehnout a mít všechno pořádku, tak mám šanci potom něco dosáhnout. Pokud to v rodině nefunguje, tak samozřejmě i já nemůžu potom maximálně se soustředit na ten svůj daný sport. Takže já bych možná i to teďko využil a bych chtěl ženě poděkovat, že to se mnou vydržela, že tu trpělivost měla, že mi v podstatě trošku omezila svůj život pro to, abych já byl úspěšný. Já jsem si vždycky strašně rád vracel ze všech možných zájezdů, soustředění vždycky domů. Já jsem tady našel to potřebné, co jsem vždycky potřeboval. Prostě
jsem měl vždycky velký vztah nejenom k Praze, ale vůbec k této zemi a měl jsem i možnost, nebo dostal jsem i nabídku třeba emigrovat a možnost reprezentovat třeba za jinou zemi fotbal, ale to jsem okamžitě vždycky odmítl, protože přece jenom já jsem se vždycky a vždycky se budu cítit doma tady. Já prostě bych asi nesnes ten pocit, prostě, že budu někde jinde, že tu řeč pořádně neumím a že tam nemám ty svoje kamarády a ty svoje uličky a hospůdky a hřišťátka prostě. Takže já jsem tohle vždycky odmítl, takže prostě jsem si vytvořil určitý vztah tady k tomu a ty tady nikdy neopustím a jsem na to docela možná i hrdý. No. Panenka, Šachistna, já skoje! Ik dacht dat hij naast schoot, maar hij scoorde heel zachtjes, heel gedurfd. Panenka, 5-3 voor de Tsjechen. En er wordt bedolven als die man daar maar levend onderuit komt. Panenka heeft de Tsjechen uiteindelijk...